Většinou točíme vaření gulášu na podzim. Tentokrát jsme v Hovoranech, máme konec dubna a Gulášfest pořádají právě zde. Organizátoři Gulášfestu v Hovoranech, kulturní komise obce, vsadili na dobrou kartu a uspořádali jarní dubnové vaření gulášů. V tuto dobu je tento typ akce jeden z mála a tak i ze zvědavosti Gulášfest přitáhl spoustu návštěvníků do letního areálu u hřiště. Připravili jsme první Gulášfest Hovorany, kde jsme se snažili nalákat místní i přespolní na různé druhy gulášů. Máme tady různé skupiny, různé týmy, je to strašně pestré. Můžete ochutnat jak od zvěřiny, segedín, klasický hovězí guláš, je to super. Jak vznikl tento nápad uspořádat Gulášfest v Hovoranech? Je to první akce tohoto typu? Je to první akce tohoto typu a my jakože působíme v kulturní komisi ještě s kamarádkou, tak to byl v podstatě náš dlouhodobý sen takovou gastroakci uspořádat. Mluvili jsme o tom spoustu let, ale nevěděli jsme samozřejmě, jaký o to bude zájem a jak nejlíp to zjistit, než to uspořádat, že jo? Takže jsme se nějak rozhodli, letos to klaplo, byly proto veškeré možné podmínky, oslovili jsme pár kamarádů, kteří s náma do toho šli. Asi od února to dáváme dohromady a dneska jsme se teda sešli. Z okolí těch kamarádů jsme vybrali ty týmy, takže my jsme to ani nezveřejňovali, opravdu jsme chtěli jako zkušební ročník vybrat jenom svoje blízké, aby jsme to zkusili, jestli o to vlastně vůbec bude zájem. Takže příští rok to možná bude jednou takové, uvidíme. Takže vy jste dali dohromady 8 týmů a odkud všude ty týmy jsou, nebo koho zastupují, třeba i nějaké spolky? Jsou tady motorkáři, kteří jsou opravdu z celé republiky posíždění. Dva týmy motorkářů, jsou tady fotbalisti z Karlína, protože jeden organizátor je původem z Karlína. Tady za náma to je taky člen organizačního výboru, to je rodinný tým. Jsou tady sokoli z Hovorán, v podstatě hasiči z Hovorán. Potom se nám přihlásil další rodinný tým a vinařští, nevím jestli vinaří, ale prostě kamarádi od vína. Jak to vlastně celé fungovalo? Návštěvníci přišli na pokladnu a mohli si nakoupit stravenky po 50 koruně, za kterou u vybraného stánku obdrželi degustační vzorek guláše. Každý člověk, který si koupí ten lístek nebo 8 lístků, tak dostane hlasovací lístek. A nemáme tady odbornou porotu, ale každý příchozí nám hodí lístek do připravených nádob a následně to spočítáme a vyhodnotíme nejlepší guláš. Takže opravdu hodnotí přítomní návštěvníci a místní přespolní všichni. Jakou máte cenu pro vítěze? Cena pro vítěze je bečka samozřejmě, bečka, to ke guláši patří, takže máme tady sponzorský 3 pivovary, jsou tady vinaři, takže postavili jsme to na pivu. Kromě toho byly v nabídce i domácí koláče, lokše, pro děti kulturní komise zajistila malování na obličej. Výtěžek z celé této akce šel na dobrou věc, a to konkrétně pro nadaci Krtek. Je to naše první spolupráce s nadačním fondem Krtek, naše osobní, kdy opravdu celý výtěžek z této akce věnujeme nadačnímu fondu Krtek, který se věnuje onkologicky nemocným dětem a jejich rodinám. Některých týmů jsme se zeptali, co je na vaření gulášu v Hovoranech přilákalo. Jak vás to napadlo, že jste se dali dohromady československý tým? My jsme se dali dohromady už tak před 10 rokama, možná i díl, na koleji. Aby to bylo zase nevyznělo, ale... Jako kamarádi teda, jo. A už jsme spolem pár gulášů navařili a teď, když jsme zjistili, že to po první v Hovoranech, tak na domácí půdě jsme se rozhodli taky zúčastnit. No tak jak je to pro nadační fond Krtek, tak se nám to zdálo jako taková boholibá činnost, tak jsme navařili trošku guláš a tak doufáme, že bude chutit ostatním. Nás tady ten nápad od začátku nadchl, protože za prvé je to pro dobrou věc, za druhé sejde se tady spousta lidí z obce a nějak to utuží kolektiv. My jsme třeba ze Zlína, Standa je Jihlava. Jihlava, jsou z Liberce, z celého kraje. Takže vy takhle jezdíte jako motorkáři a třeba už jste někde vařili guláš? Imrvére vaříme pořád. Většinou doma. No a teď asi začneme vařit i pro tyhle ty akce. Vy jste se prisem sjeli vlastně více kamarádů z různých stran České republiky, takže kdo je tady nejdál? Nejdál je Robert, ty jsou z Liberce, ty to mají 400 km sem asi. A říkali, že se vaří pro dobrou věc, pro nadaci Krtek, takže přispějeme, tak proto jsme přijeli. Tajná ingredience je vaření s láskou a benzín 95 oktanů.
Na akci jsme potkali i pana starostu Michala Šurína a zeptali jsme se jej, co říká na nápad, který vymyslela a připravila kulturní komise obce. Já jsem za to rád, když někdo přijde s něčím novým a napadlo to naše členky kulturní komise, oni jsou takové do gastra, tak je to napadlo a jsem celkem překvapený, kolik je tady lidí. Výborný nápad, výborná atmosféra, vynikající guláše od všech soutěžících, prostě akce jako lusk. Tak to byl Hovoranský Guláš Fest.